Bacha, Luky. Ježíš, jsem si omylem vypnul stroj. Dělej zadnit. To prokluzuje. Někdo jí namazal máslem koleje. Jestli tam nebyli partizáni. Ne, partizáni byli u nás, ty to tady buchty. Ale už. Tady vybije baterka, než pojede. Už to 3 minuty. Ale už se chápe. Nejde. Uh-huh. Ona to má lehce do kopce. No, to propuzou, ty tohle. A já už to šlápe. Vidíte jí? Ne. Všede. Chvíli je u vás. Luky. Už to jede. Vidím. Polož tam může pustí dát. Ty jo. Nezůstalo tam někomu kolo? Vrátíme, ať tě nevofoukne. Tak to je masakr. Pojď, pojď! Pojď, pojď! Máme, jo, na výletníky. Jo. Ty se tady nabíjet.